i když je potom takovýhle nějaký insta místo, dejme tomu, nebo prostě populární místo, tak jako třeba Lago di Bre, dejme tomu, no. Tak já jsem to chtěl vidět, to jezero. A chtěl jsem si tam vyfotit. Neříkám, že stejnou fotku s lodičkama, ale minimálně jsem tam chtěl jakoby přijet a zkusit si třeba podívat na nějaký jiný pohled, něco si tam najít, ale jakoby ten Instagram je parádní cestovní průvodce. A prostě normálně by tě asi nenapadlo hledat nějaký takovýhle jezero, ale prostě jako tím, že to dostalo nějaký fame a ty lidi to sdílej, tak jsi prostě zvědavej a pomůže ti to prostě s plánováním nějaký cesty. A já vím, že prostě když pojedu někam kolem Dolomit, tak se tam třeba zastavím, když budu mít cestu, zkusím si tam dát nějaký východ sluníčka a pojedu jinam prostě. Blbý je, že občas jako lidi jsou naštvaný, že vidějí krásné fotky Lago di Bre, kde nikdo není, ale jako už jim nedojde, že asi jako není dobrý tam jít ve 12 odpoledne, že? No jasně, no. A to zrovna tohle jezero je takový jako hodně přístupný, že máš předtím obrovský parkoviště, kde zaparkuješ a ujdeš fakt jako 30 metrů a už jsi na tom jako insta místě, jak jsi říkal. No. Koukal jsi na Bucket Shot od McKinnona? Jo. Úplně stejný příběh, že jo, ve svým podstatě o Moraine Lake v Kanadě, kam on jako, když byl asi mladý, jenom řeknu, co tam byl prostě fotograf známý z kanadskej, si chtěl vyfotit jedno známý jezero ve fázi, kdy je zasněžený, ale není zmrzlý ještě. A celý jako život jako přemýšlel nad tím, jak si to jako vyfotí, že jo, pak tam jel, pak dostal nějaký echo, jako, že už by to mohlo být dobrý, tak jako udělal obrovský halo, jako, že tam jde a jde si to jako vyfotit a zjistil, jako, že to je prostě zarvaný těma lidma, který chtějí prostě tu samou fotku prostě. Je to tak a já třeba mám pár takovýchhle míst, kam se hrozně rád vracím, který samozřejmě nejsou tak daleko jako třeba Lago di Bre, když tam už jsem byl asi jaký 3x, 4x a jsem schopný prostě, i když vím, že to třeba moje followery už nebude bavit, ale já jsem schopný tam jet klidně ještě 20x prostě a já si furt čekám už na nějakou fotku, mám nějakou představu, čekám na nějaký podmínky prostě a už je to pro mě o něčem jiným. Není to prostě o tom, že bych chtěl udělat prostě nějakou takovouhle stejnou fotku, ale vím, jak to tam může vypadat a chci si to taky splnit. A v podstatě pro mě ta fotografie takováhle krajinářská už je spíš o odškrtávání si nějakých jakoby cílů, který prostě si tam chceš splnit v té fotografii jako takový. Bucket shot. Dejme tomu, dalo by se tak nazvat jako určitě. A je to přesně o tom, že musíš naplánovat, přesně jak on říkal, Peter, jakoby ten správný timing, kdy to je prostě třeba jenom jednou v roce, musí ti přát počasí, aby opravdu to nebylo přemrzlý, aby zasvítilo správně sluníčko, aby nebyla mlha, kterou on tam třeba měl. Jasně. A to, ale obráceně, ta cesta za tou fotkou je to nejhezčí, že jo? Já zanadávám se s někým bavil a já jsem zjistil, že vlastně mi nejvíc baví to plánování, to naložení toho auta, ta cesta jako taková. Pak tam jde přespat, vymyslet si to, prostě zkusit to nějak jako všechno skloubit a to focení jako takový je ve výsledku tom 15 minut a není to úplně jako to, co by mě tak extra bavilo. Možná mě o tom baví ještě to upravování, ale 75% toho je ta cesta za tou fotkou, než to focení jako takový.